Dobrý den, moc zdravím. Já se jmenuji Tereza a spolu se svými kamarády z občanského sdružení Arabfest a žáky a studenty Západočeské univerzity z katedry zbývajících studií bych vás chtěla pozvat na náš 6. ročník festivalu arabské kultury, takzvaný Arabfest. Arabfest se bude konat 10. a 17. dubna na více než 10 místech tady v Plzni. A hlavním takovým programem bude sobota 11. dubna, kdy tady budeme mít koncert strašně známé palestinské rapperky Shadi Mansour. A ten koncert se bude odehrávat právě tady v těchto místech, v depu 2015. A rozhodně byste se ho neměli nechat ujít. Kluci, jak se dostanu dolů?